Poslední zpravodajství z Dačic v měsíci březnu startuje na naší městské televizi zrovna teď a já mám radost, že se s vámi mohu přivítat u obrazovek. Dobrý den. Stav křižovatky ve spodní části Palackého náměstí v Dačicích se stále zhoršuje. Kdo chce přejet od Telče směrem do Antonínské ulice, musí jet krokem kvůli výmolům. V kopci zase často během zimy uvíznou kamiony. Město už ale dostalo od petičního výboru na stůl pracovní verzi bezpečnostního auditu. Ten má ukázat, jaký typ křižovatky tu může po rekonstrukci vzniknout. Pokud budou k dispozici veškeré potřebné podklady, mohlo by o osudu křižovatky už letos na podzim rozhodnout referendum. V tuto chvíli má město Dačice na stole pracovní verzi bezpečnostního auditu k rekonstrukci křižovatky na Palackého náměstí, který nechali zpracovat zástupci petičního výboru. Ti na místě nechtějí především kruhový objezd. Snad se zase věci rozběhnou, protože když vezmu, že to řešíme už více jak 10 let, tak si myslím, že Dačičáci by si zasloužili, aby už z Palackého náměstí se něco udělalo. Jsme domluveni s petičním výborem, že vlastně představí svůj postup a i další postup radě města a předpokládám, že se posuneme směrem k referendu, které jsme už vlastně slibovali na minulý rok, nicméně jsme chtěli počkat na materiál od petičního výboru, tak jsme ho přesunuli na letošní rok a mělo by se konat současně s volbami do poslanecké sněmovny. Palackého náměstím se město zabývá už dlouho. Zhruba před 10 lety si nechalo zpracovat možné varianty dopravního řešení. Tehdy vzešlo nějakých 9 variant, z nich postupně vykrystalizovala vlastně ta varianta kruhové křižovatky, kterou všichni znají jako ta, řekl bych, nejméně špatná, možná, že nejvhodnější. Pak jsme vlastně zadávali projekt. V roce 2015 jsme obdrželi územní rozhodnutí na vlastně kruhovou křižovatku, takže už slavíme, řekl bych, 5leté výročí. A od té doby vlastně proběhlo x veřejných projednání, anket, proběhly nebo je založena na Facebooku skupina přímo k této problematice. Diskuze o nové podobě náměstí se vedou stále dál. Přišla také petice, která protestuje proti kruhové křižovatce. Ten dnešní stav je výsledkem vlastně toho celého koloběhu nebo toho celého procesu, který probíhá, jak jsem říkal, de facto už více jak 10 let. Provoz je, řekl bych, od roku silnější, byť v této době díky covidu to není až tak pozorovatelný, ale ten stav vozovky se postupně zhoršuje, takže dneska, když budete projíždět přes křižovatku, tak už musíte jít skutečně krokem, protože jinak hrozí, že si překousnete jazyk, když to řeknu s nadsázkou. V náměšťáku stávají kamiony pravidelně, takže městská policie tam usměrňuje dopravu každou chvíli, tak aby mohly ty kamiony zcouvat zpátky de facto do téhle křižovatky a potom po novém rozjezdu pokračovat dál ve své cestě. Stav křižovatky se bohužel postupně nadále zhoršuje a začíná být poměrně neutěšitelný. Pokud se podaří získat všechny podklady potřebné pro referendum, mohou obyvatelé města o její podobě rozhodnout už letos na podzim. Z Dačic Lucie Váchová. Rodiče předškoláků, kteří chtějí, aby jejich děti od příštího roku navštěvovaly jiné pracoviště mateřské školy než dosud, si mohou zrovna v těchto dnech vyřizovat přestupy. Kvůli koronaviru lze věci komunikovat bezkontaktně. Mateřská škola v Dačicích přestupy dětí řeší vždycky ještě před zapisováním nových předškoláků. Letos je na to čas do 20. dubna. Přijímání nových dětí do školky, ale třeba i stěhování stávajících předškoláčků z jednoho pracoviště na druhé. O tom, jak to bude od 1. září v novém školním roce vypadat, se ve školkách rozhoduje vždycky během dubna a května. I teď, když běží distanční výuka a děti musí zůstávat doma, je ten správný čas na to, aby si rodiče případný přestup dítěte zařídili. Jedná se převážně o děti, které jako dvouleté dochází na pracoviště mateřské školy ze Zalávky a rodiče mají potom možnost si zvolit školku, kde třeba se vzdělává starší sourozenec a nebo školku, která je blíž jejich bydlišti. Například v loňském roce bylo na toto pracoviště mateřské školy Zalávkami přijato 18 dvouletých dětí, které mají samostatnou třídu, kde jsou pro ně vytvořeny jak hygienický, personální, tak materiální podmínky. Přestupy z jednoho pracoviště na druhé se týkají ale i starších dětí v předškolním vzdělávání.
Ne všechny děti nastupují do mateřské školy ve věku 2 nebo 3 let, nastupují do školky i děti starší a je možné, že při minulém zápisu se nedostali do školky, kterou preferovali na prvním místě a dostali se třeba na jiné pracoviště, takže teď jsou přednostně jim dána možnost, že můžou nastoupit tam, kam původně chtěli. Přestupy předškoláčků budou moci rodiče vyřizovat od 1. do 20. dubna. S ohledem na koronavirus je toho co nejvíc nachystáno bezkontaktně. Už v loni to probíhalo formou, že rodiče zaslali buď elektronicky s potvrzeným podpisem nebo s platným podpisem, nebo osobně doručili na ředitelství mateřské školy Dačice v ulici Bratrská žádost o přestup. Takže předpokládám, že i letos to bude stejné. V tuhle chvíli připravujeme informace na webové stránky. Na dálku se zatím plánuje také zápis zcela nových předškoláků. Na to ale dojde až po tom, co se vyřídí přestupy. Zapisovat nové děti by měli rodiče do mateřské školy v Dačicích od 2. do 16. května. Bezkontaktní přihlašování dětí do školek má za sebou kvůli covidu už premiéru z loňska. Pro rodiče to problém nebyl. V loni jsme nezaznamenali jak při přestupu dětí, tak při samotném zápisu a vyřizování prostě žádostí o přijetí dětí do mateřské školy, tak jsme nezaznamenali žádné větší problémy. Ty rodiče zrovna tak jako letošní rok budou mít možnost podat tu žádost osobně, můžou ji podat elektronicky přes datovou schránku. Musím říct, že většina rodičů volila způsob, že je přinesli osobně na ředitelství mateřské školy. Mateřská škola Dačice má dohromady 6 pracovišť, z toho 2 v místních částech města. Dohromady je schopná postarat se o 330 dětí. Problém s kapacitou, hlavně od otevření nové zalávecké školky ve městě, není. V posledních letech se dostalo vždycky na všechny zapsané děti, i když ne pokaždé se předškoláci dostali na pracoviště, které chtěli jejich rodiče. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. S propadlými doklady mohou lidé sednout do auta a řídit dalších 10 měsíců. Důvodem je koronavirová epidemie. Prodloužení řidičáku, kterým vypršela platnost, má zamezit tomu, aby se lidé potkávali na úřadech nebo třeba ještě na stanicích STK. Vedle řidičských průkazů se totiž prodloužily i lhůty trvání dosavadních technických kontrol. Na prodloužení propadlých řidičáků jsou řidiči v České republice zvyklí už z loňského jara a podzimní vlny koronavirové epidemie. Tentokrát se propadlé doklady prodlužují znovu a vedle řidičského průkazu se to nově týká také technických prohlídek a licencí. Kdo musel vyrazit na technickou do konce letošního června, tomu se nutnost získat potvrzení automaticky prodlužuje o dalších 10 měsíců. A stejné je to i s řidičáky. Při policejních kontrolách nebude hrozit pokuta nikomu, komu doklad propadnul anebo propadne v období od loňského září opět do konce letošního června. Kdo ale řidičský průkaz nebude mít platný, ten si musí pohlídat, aby u sebe měl ještě jiný doklad totožnosti s běžící lhůtou, takže občanku anebo třeba pas. Prodloužení dokladů má pomoc snížené mobilitě, aby se lidé v rámci protiepidemických opatření zbytečně nepotkávali na veřejných místech. Úřady i provozovny STK ale dál běží a lidé si jak o nový řidičák, tak o technickou kontrolu mohou samozřejmě zažádat. Jenom to teď není povinnost, ale volba každého řidiče. Velikonoční svátky se letos soustředí kolem 1. dubnového víkendu. V Dačicích se i v době pandemie chystá řada bohoslužeb a setkání v obou místních kostelích. Všechno na míru nouzového stavu a platných pravidel. Jaká omezení pod střechami chrámu platí a kdy velikonoční mše v našem městě proběhnou, zjistíte už v dalším příspěvku. Hlavní svátky začínají v neděli 28. března, tomu říkáme květná neděle, a zde bohoslužba je v 8 hodin a v klášterním o 10:30 dopoledne. S omezením samozřejmě. A pak to pokračuje dál v týdnu, a to čtvrtkem 1. dubna, zde v 19 hodin, taktéž v 19 v pátek, tomuto dni Velký pátek, a
ten následný den, sobota, v 21 hodin, tomu říkáme Bílá sobota, a pak večer velikonoční vigilie. A pak ten vrchol, nejdůležitější den velikonočních svátků, jak to bude u nás v Dačicích, tak to v neděli ráno v 8 začínáme zde u svatého Vavřince, kde momentálně jsme. A pak další farníci mají možnost přijít do klášterního kostela, a to je na 10:30. A pak ještě máme takový dovětek v pondělí, říkáme pondělí velikonoční, a to začínáme v klášteře už poměrně brzo, v 7 hodin a zde v 8 hodin. Omezení jsou hlavně v počtu. To, co se děje o velikonočních svátcích, tak to vlastně omezeno není, ale v počtu těch, kteří přichází do těch našich chrámů, tak se uvádí asi 10% toho našeho prostoru. Historie Dačic nabízí řadu kulatých výročí taky v měsíci březnu a my pro vás opět připravili výběr těch nejzajímavějších vzpomínek. Vedle jubilea přímo z města vám tentokrát připomeneme i některá z dačického okolí. Celkem 130 let uplynulo letos od narození Gustava Skalského. Historik a přední osobnost české numizmatiky přišel na svět 13. března 1891 ve Velké Lhotě. Po studiu ve Vídni a v Praze byl prvním vědeckým ředitelem Národního muzea a zanechal po sobě vypracované dějiny českého mincovnictví. 40 let je to letos v březnu také od prohlášení opuštěného lomu v Toužíně za chráněné území. To byl ale jenom začátek práce ochranářů, kteří na vrcholu strání začali sázet křoviny, aby zachycovali splachy živin z pole a chránili tak vzácné trávy rostoucí níž. Místo se postupně stalo i přírodní památkou a dnes je třeba taky součástí dačické naučné stezky. Další březnové výročí se týká hraničního přechodu Slavonice Fratres. Ten se otevíral 23. března přesně před 30 roky. Slavností se tenkrát účastnilo na 10 000 lidí a kulturní program pomohl obohatit i dechový orchestr Mladých z Dačic. Výročí mají ještě dvě dačické publikace. Přesně před 20 roky vyšel Dačický uličník, ale i první vlastivědný sborník Dačic, který se od roku 2001 dočkal ještě 9 rozšíření. V úplně prvním výtisku se vzpomíná třeba na židovskou komunitu v Dačicích, na historii kláštera v Kostelním Vydří, anebo na to, jak se stavěl dačický zámek. V současné době se plánuje dotisk prvního vydání. S dostupností je to horší u dačického uličníku. Knížka s popisem městských ulic vyšla na začátku milénia v nákladu pouhých 500 kousků. Dnes je už beznadějně rozebraná. Z brusu nový dačický domeček byl zkolaudován už v srpnu loňského roku. Na začátku října ho začaly navštěvovat děti, které byly ze zcela nových prostor nadšené. Radost ale bohužel dlouho nevydržela. A kvůli epidemiologickým opatřením se musel dům dětí a mládeže uzavřít. Na chvíli se pak otevřel v zimě. Od 21. prosince je ale opět bez dětí, ale ani přesto domeček nezahálí. Připravuje pro děti videa, pracovní listy i další zajímavé aktivity. Zcela nové prostory dačického domečku si zatím ještě děti nestačily pořádně užít. Navštěvovat ho začaly na začátku loňského října. Byli jsme velice rádi, děti byly nadšený z nových prostor, ale toto nadšení nám bohužel dlouho nevydrželo. Poté, kdy vzhledem epidemické situace byl dům dětí zavřen, tak byl znovu otevřen v měsíci vlastně až prosinci, kdy děti se nám vrátily po delší přestávce. My jsme byli velice rádi a i děti byly nadšený. Bohužel ani tentokrát to nadšení netrvalo dlouho a 21. prosince jsme znovu museli zavřít. Od té doby jsme tady bez dětí. Nicméně ani přesto dům dětí a mládeže nezahálí. Připravuje pro děti videa, pracovní listy i další zajímavé aktivity, aby se nenudili. Například kroužky mažoretek, ty fungují online výuku. Takže snažíme se, je to pro nás těžký, i samozřejmě chápeme tu druhou stranu, kdy rodiče mají s dětmi mnoho povinností, co se týče
vlastně té školní výuky, takže nechceme úplně zatěžovat. Nicméně mají možnost si stáhnout od nás aktivity, hry, výtvarky. Mnoho aktivit si děti i rodiče mohou vyhledat na webových stránkách nebo Facebooku Dačického domečku. Ten se zajímá také o to, jak se dětem online nabídka líbí. Zpětná vazba od dětí není úplně stoprocentní, ale jsme rádi za každou, takže když třeba děti podaří se jim vytvořit nějaký výrobek, tak ho i nafotí a pošlou. Nedávno jsme měli jarní prázdniny, kdy kolegyně vytvořila krásnou hru, byla to procházka místním parkem, plnění úkolu a této hry se účastnilo 67 dětí. I teda s rodiči, za což jsme velice rádi. Takže ta zpětná vazba, vidíme, že tam funguje. Nechceme zahálet, chceme dát o sobě vědět a chceme, aby lidi věděli o nás a věděli, že my na ty děti se těšíme, prostě, že bez nich je tady smutno. Motivací pro děti, aby se svým koníčkům i během uzavření domečku věnovali, jsou i soutěže. Vlastně na podzim mažoretky vlastně se zúčastnily i takové jejich online soutěže, takže se snažíme ze všech stran ty děti zapojit do uvozovkách normální činnosti, ale je to strašně těžký. Současnou dobu Dům dětí a mládeže využívá i k plánování letních táborů. Tábory jsme nabídli jako tradičně za Dům dětí Dačice 2 pobytové na Dolním Radíkově a 2 příměstské. Tyto tábory jsou v tuto chvíli plně obsazené a děti čekají pouze v kolonkách náhradník. Takže o tábory je veliký zájem, my se jim věnujeme, připravujeme hry a snažíme se prostě být připraveni, jestli nám ty tábory pustí nebo ne, což tuto chvíli taky nikdo neví. Navíc ještě do konce března probíhá soutěž Hledáme první jarní květ. Děti mohou při vycházkách fotografovat jarní květiny, které v přírodě objeví, a zaslat je na e-mail dana.sirovátková@ddmjh.cz, a to společně se jménem a místem, kde květinu našli. Z Dačic Lucie Váchová. Reportáž z Dačického domečku udělala tečku za aktuálním zpravodajstvím. Mějte dobrý vstup do měsíce dubna a naviděnou opět někdy příště.